Já se prostě snažím co nejrychleji kmitat nohama. Já jsem menší postavy, takže nějaký dlouhý zkus, jako má, nevím, McDavid, prostě pro mě úplně není. Já se prostě snažím využít, že se zaměřuju na tu rychlost, na tu dynamiku a kmitám nohama, co to jde. Jakub Plek nastartoval své motory tady. Byli hráči Komety naprosto bez šance. Aby byl hokejista rychleji, určitě potřebuje letní přípravu. Švihadlo, schody, sprinty. Určitě to je práce celého těla, ta rychlost. Rychlost není jenom o nohách, ale určitě v tom hraje důležitou roli i core a nějaká motorika těla 100%. Nejlíp se mi startuje popředu. Snaží se dát co největší energii do těch prvních třech kroků. Když na to máš čas, postavíš se na špičky a dáš do toho co největší síl. Tam je důležitý hlavně ten přešlap a přenést co nejrychleji tu váhu na klonice vlastně do směru toho jízdy a začít šlapat, jo, že jedeš. Technika brusení je určitě důležitá, ale přiznám se, že při té hře, jako v tom samotném zápase, na to absolutně nemáš čas. Tam prostě to je setina vteřiny, kdy prostě musíš do toho kopnout a jet. Brousím 7 osmin, což nevím, jestli někomu něco řekne, ale to je prostě taková technika broušení, ke který jsem si našel nějakou cestu, vyhovuje mi to. K tomu ideálu jsem přišel tak 3-4 roky zpátky, kdy jsem zkoušel různý typy broušení a když jsem zkusil tady to, tak už jsem u toho tak nějak zůstal. No. Jo, ono někdy v té rychlosti to je dost složitý, tam ještě k tomu poskládat ty ruce, takže času možná na to máš víc, ale zase v té rychlosti je to daleko obtížnější. Jakub Flek takovýmto způsobem ujel Frnkl plzeňským hráčům a dostal se úplně sám před golmana Miroslava Svobodu. Já si hodně hlídám váhu, což je plus minus 75-77 kg v nějakém takovémhle rozhraní se pohybu. Každý kilo, který pak tahám navíc, je znát, byť se to nezdá. Mám na to upravenou i stravu, byť ne nějak extrémně, jako třeba, nevím, kulturisti nebo něco takového, zase to neženu do nějakých extrémů, ale myslím si, že to je taky důležitá věc, tenhle aspekt. A to je všechno.